Sumara, vítám vás u dnešního videa. Dneska je to video z Slenderny. Jdeš, jsem tady společně s Rafou, Arturem a s Matějem a Chatou. Jo, open. Je jako vážně. Tak to je dobrý, to by se mě hodilo, takový diamant. Já nemám ani 500, já nemám ani ten dům. Strapné. Děkuji. Hele, posuň se. Maťu, ty jsi popsal. Já nemusím. Zeslab si to. To se jmenuje. Ty vole. První level. Já prostě, že mě se to sekne. Na kolik jsi dal? Vidíš? Já za to nemůžu. Ani já. Ty vole. Wow. What the fuck? What the fuck? Já jsem Kámo, co to je? Kámo, to ani já nemám. Je strašně škoda, to je Co to je? ani A dal jsi to? jo, nečekám. To seká, kámo, když natáčím. Díky, tam něco pro diváky, ne? Můžete mě odebírat, prosím. No, super. Plus odebírejte. Plus. Tahle už podělaný kláprstů. Já to zkašlu. Já to syčím. Hele, to říkejte. Hele, říkejte. On nemůže, on se soustředí. O kurka. Oh, baby, triple. Můžete pozdravit třeba tady toho? Ne. Nebo Benjamin. A nebo mě. No. Proč? Se tady tohle video bude zabavostřát. mít nějaký... Tak tam tvoje video na mamčím telefoně. Já chci vidět, jak to je. Je tohle za peníze? Proč tam má ten plamen? Protože je to něco skoro jak hard. Aha. A je tam dobrá písnička. Asi vidíte, jak se to seká. Už tam máš skoro 4 minuty. Video bude mít 4 minuty. Moc se vám omlouvám, že to bude tak krátký. A zjistí se jenom to Geometry jde. Tak. Pro dnešek by to bylo asi všechno. To bylo hodně dobrý video. Můžete mě odebírat,